Čau lidi, to je Demon u nového videa. Máme tady jednoho hosta. Pozdrav. Čau tě. Jo, není Čech. No to je úplně jedno. My jsme hráli s ním Survival Games a pořád já jsem to měl nějak zabugovaný, tak jsme se rozhodli vám to aspoň říct, že? Jo, můžeš. Jo, a on to dělal poprvé, takže měl trošku trému, ale teď už... Mal som trému. Měl, no, ale už nemá. No, tak nám do komentářích napište, jestli... Se vám video líbilo? No, to ani nemusí, protože je to krátký, ale třeba jestli s námi nikdo nechce natáčet. Jo, chci říct ještě, že příští video bych chtěl natočit zase s Kivik, jo? Nebo jak se jmenuješ vlastně? Já? No? Já se volám Vicky. No, v realitě se volám Viktor. No, Viktor? Z Viktore bys mal natočit další video? Jo. Já s ním natočím další video, a aby se mu to nějak jakoby... Trošku... Prospečilo, aby jsem už věděl, co to je? No, jako aby jsem aspoň ho naučil jako natáčení a snad bude mít to radost, když nám přibude aspoň jeden like. No. Takže my doufáme, že dáte like. Jo. A dále si můžete užívat, ako bude vyzerať to video. Že? Jo. Ale ještě chci říct, jestli s námi nikdo nechce natočit video, bylo by větší prča. Jo, takže... No. Ale já jsem dobrý, tak já jsem si tak já jsem chcel natočit s tímto video, že? Aha. Jo, zlatý meč. Jo, bezva. No, tak to je asi vše a čau u dalšího videa. Čus. Čus. No, dobrý, čau.